V dubnu? Prvé vánoční cukroví. Ty ve, kdo to může říct, ty vado. To se děje jenom Havířově tady. Bábovka. A štrůdl. Akorát kámo, fancy verze, to někdo babky. Vždycky se říká, že ten poslední chod je ten nejdůležitější, který by vás měl vystřelit z bot, tak jsem zvědavý. What's up tady Dave, vítám vás u dalšího videa. Teďko jsem akorát docvičil tady na zahrádce v Next Move, už je konečně hezky a svítí slunce, jsem tady bez trička, je mi nejlíp, takže mám mega radost. A vzhledem k tomu, že je také hezky, tak jsme se rozhodli, že pojedeme do Havířova, kde se narodil Honza Navrátil. A konkrétně Havířov, Ostravsko, Frýdek, místo Karviná. Tohleto místo je jedno z mých nejoblíbenějších míst v České republice. Vždycky rád se tam vracím, protože tam jsou skvělí lidi a zároveň i super místa na ježdění. Takže dneska vás tam vezmu sebou. Rozhodli jsme se, že pojedeme v celý partě. Tím, že je takhle pátek, tak počkáme trošku, až bude později, protože doprava je šílená a vezmu vás dneska sebou. Ve finále pak Ostravsko, asi po mostu, kde jsem se narodil, je druhý moje nejoblíbenější místo v České republice, když nepočítám Prahu. What's up, bráško? Tady už se YouTubeuje zase. Tady už se YouTubeuje, kamaráde. Jinak pro kontext, přátelé, tak vyjíždíme večer, protože doprava v pátek v Praze, když lidi vyjíždějí z Prahy, tak je úplně jako crazy, takže kolik je? 6 hodin večer? Tak doufám, kámo, že to bude dramatické sunání brýlí proběhlo. Ty vole, no. Jsem zpátky v YouTube game, teďko točil nějaký věci Jirka a už to zase držím já, nebo přátelé. Dneska to bude zase z mý ruky a z mý režie. Čekám ještě na Honzu, Navrátila, na hlavního tady. Já mi navrátil 5 minut zpoždění a... Přesně, a už jde. To vypadá, jak kdyby rozvážel, přesně jak Messenger vypadá. Jinak, na co nejsem teda vůbec hrdej, tak je to, jak mám extrémně špinavý auto. To je strašný, to budu muset umejt, ty vole, aby si v Ostravě o mě nemysleli, jaký jsem špíňák tady. Dneska se mi líbí, že jedeme do Havířova a na Ostravsko obecně a jenom já tam odsaď nejsem. Vlastně. Honza je z Havířova? Ty nejsi ani zase, ty jsi z Václavovic. Já jsem z Havířova, ale bydlíme ve Václavovici. Dobrý, no prostě to jsou Havířovani a Ostraváci, jedině já budu takovej imigrant. Emigrant? Kámo, ale víš, se dobrý? Že já víš, že je stejná díra jako most. Jo, to má, má to svý podobnosti. Má to svý podobnosti. Kámo, strašně baví ten batoh, vypadáš jak Messenger. Sorry, bro. Oh, critical damage. Utíká se svůj život. Tohle, co ty šortky hodně nabíhají. Dobrý, veď? To mi prodal Vincent Hejduk. Kámo, to je top, že máš jakoby pod tím trenky. No, jasně. Víš, jakože... A je to značka, přátelé, Satisfy se to jmenuje. Je to z Francie. A je to strašně pěkný. Takže zdravíme Vincenta. Mimochodem, zase se sundám dramatický brejle, Vincent se na nás vysral a dal nám záda, což znamená, že se na nás vysral. Takže se klasicky ukázal. Klasicky se ukázal, takže zdravíme Vincente, máš vkus na oblečení, jak vidíš, kvůli tebe jsem se utratil prachy, ale čekali jsme, že půjdeš s náma prostě, no. Ještě jedno místo v autě. Mrzí nás to. No, Vincent hrozně rád. Já mám rád vítězství a Vincenta. Jo, takhle. A ty máš hrát to jednoduchý vítězství, takže s jednoduchým B. Zdravíme Jim Beam. Ty krávo, ta střecha, to vypadá strašně to auto. Kámo, jak je to na tom sluníčku, tak to normálně září úplně to auto. Jak je zaprášený, co? Jo, jak je zaprášený ještě. Vypadáš jak pasák nějaký, kámo, v tom autě. Je košilka, no. Košilka, brýličky. Nejvíc problematický jsou ty skatey, který mají grip, který poškrábají úplně všechno, co si do toho kufru dáte. No, moje oblíbené město sice, ale je to 3 hodiny 50 z Prahy. Vždycky, když vyjíždíme na Ostravsko, tak jsou takový dilemata, jestli jet přes Brno nebo přes Hradec. My jsme zvolili Hradec Králové, tak doufám, že to byla správná volba. To je dobrý dilemata, no. To tady používám v bavoráku blinkry, to se moc nedělá, ne? To se nedělá, no, na to ser. To byl nejlepší post, jak bylo někde, že BMW se rozhodlo od příštího roku oficiálně přestat vyrábět blinkry, protože 99% řidičů BMW to nepoužívá. Skladková výbava. Ale my jdeme dobrým příkladem a děláme této značce dobrou, snažíme se spravit pověst, tak. Jsme tady v klasický partě milovníků jídla a paradoxně jdeme na úplně easy McDonald's. Jakmile prostě někam jedeme takhle na dálnici, tak to je prostě naše tradice. Takže už se nemůžeme dočkat, je to za 11 km. Už se mě na McDonaldu mega baví, že tam mají i relativně zdravý věci, že jsem nedávno byl v KFC a ptám se, dobrý den, máte tady něco, co není smažený? A ona, ne, jsme měli, ale už to neděláme. Takže jako, že jsi
říkal, kámo, tak to je crazy, prostě všechno je smažený. A víš, co mě na McDonaldu mega baví? To je všechno. Ne. Jo, jo, byli správní, a my jsme správní ambasadoři, podle mě. My jsme správní ambasadoři, přesně. Když nám dáte na stůl. Když nám dáte na stůl s mekáčem, tak se sníme. Jo, jako my s Honzou jsme už vyzkoušeli úplně všechno. Dost pravděpodobně už v tuhle chvíli je venku video, kdy jsme zkoušeli fakt prasárny. Zkoušeli jsme kuřecí nuggetky s medem, milkshake s hranolkama, McFlurry s hranolkama a ještě spoustu dalších věcí. Triple cheeseburger. Triple cheeseburger. To může být dobrý, no. To bylo super. To je nejlepší. Tři masa. To je nejlepší. To bylo dobrý. Kámo, to si dej. Já jsem to úplně prodal v tom videu. No to jde. No jde, ty si dáš jedno maso a jeden sír, navíc je to naprostý granát. Jakože dělostřelba. Dělostřelba. Měj se hezky, kámo. Čau. Ty jo, počítal jsem, že bude fotosession někde ve skateparku v Havířově, ale mekáče jsem to nečekal. Na čo trohelníky, to seš debil. To je jasný, mám. Ježiši. Trochu jen dvaný. Dobrou chuť. Dneska jsem si dal nohy pod stůl. Dobrý, ty vole. Jdu vám ukázat své meníčko. Salát. Samozřejmě double cheeseburger. A vzhledem k tomu, že jsem cvičil dneska a mám mega hlad, tak jsem tam ještě poslal Přemka Forejta. Zdravíme Přemka. Tohle je master burger. Dámo, tohle je mi novinka. Dámy a pánové, máme tady cheddarový trouhelníčky. Tu tohle dostal, že jsi nejde mě. Budeš bráška a pošeruješ se mnou půlku? Nerad, ale jo. Vem si celý truhelník. Celý? Tak dáme na půl. Tyba, to chci ochutnat zle ukaž. Tam je to strašně dobrý. Co to je za omáčka? Sladko kysela. Sladko kyselka? Je to oranžový uprostřed, to je fakt cheddar férovej. Čedarový truhelníčky. Tyba, čedarový zlo. Mňám. Kámo, jak jsem teďko hodně cvičil, tak jsem doma je kyselina, víš, že to do mě jde úplně samo to jde. Mám pocit, že jsi až načo skip v kyně, ale jenom toho omáčka. Kámo, kombinace s tou sladkou kyselou omáčkou, jsi úplnej kretér. Tyba, jsi spodělil, no? Chci říct, že Přemek minimálně vizuálně top a i docela chuťově, není to vůbec špatný. Ale musím říct, že stejně starý dobrý double cheese. V Mekáči jsme potkali tady fanouška, co se věnuje driftu a že ať se jdeme podívat na závodňáky. Tady normálně jsou driftovací speciály. Hobbykáry. Mám tady dobrý poznatek do videa. Ty vole, tam je ta kočička? Nice. Ty ve cením kočičku tam vepředu. Dobře ty. To jsou kolo pro tebe do Prahy, abys měl co odřít. Ne. Asi jste si mohli všimnout, že mám teďko starý kola na tom svým fialovém bávu. Mám tam zimní, protože ty letní jsem odřel a jsou v opravě aktuálně. Ty ve drift taxi? Nice. Zdravíme kozu. Antikoza Bobkov Club. Jo, to je Mercedes. Ne. Tak jak vidíte, jak už se setmělo. A máme nejlepší nápad. Měli jsme totiž celou dobu chuť na něco sladkého. A tím, že jsem prostě cvičil, tak jsem bezednej. Zastavujeme u Lidlu. A vy moc dobře víte, pro co jdeme v Lidlu. Doufám, že to tam bude. Tady to máme. Já chci tu klasickou, kámo. To jsem už neměl. Ne? Je lepší, no. Mě to kámo na mé fanoušci nosí občas. Když nějaká akce bez prdele, tak mi vždycky přinesou tohle tvarohačka, protože vidí, že to miluju. Já jsem hlavně neměl dlouho kámo, nosím na dva. Nejlepší. Let's go! Táta asi na scéně. Když jsem před 12 lety začínal skateovat, tohle bych se nedokázal představit. Takže dneska jdeme skateovat s tátou do Karviné. Úplně ve škole. Ale to, dneska tě budu buzorovat já. Dneska je to takový pěkný, dneska se role obrátily a Honza jde teďko k sobě na kanál natočit video, jak si ho taťku učí skejtovat. Teď ho už naučil dost, tak teďko ti musíš naučit něco jeho. Musím předat já, teďka se role otáčí. Teď mi to musí vrátit trošku. Už se na to auto fakt nemůžu koukat, ten trůmej. Vypadá to krásně. Tak
Stylová fakt do fialové, to je i logo je fialový, no. Just swimming in the water. No jo, vlastně i skate mám fialovýho. Všechno je fialový. Máme vše? Jo, většinou se říká to, fialový hnus. Fialový hnus. Ale... Hnus fialový, jo. No a jinak samozřejmě jdeme už konečně skateovat. První skatepark, který vám dneska ukážu, je skatepark Karvina. To vybral právě Honza, kde bude svýho taťku učit skateovat. Takže jdeme se na to společně podívat. První věc, mega pozitivní, jsem normálně sladil se skateparkem. Tady jsou zelený prvky v tom skateparku všude a zelený adidasky. Zelená kšoutovka, zelený brejle. Mimochodem zkouším teďko tyhle ty adidasky. Tyshon je vlastně jakoby skater z New Yorku, mega známý. A zatím docela dobrý. Jezdil jsem s nima dvakrát a nemám na to jedinou výtku zatím. Kámo, jsme tady sami, to je bomba. To je bomba. Doufám, že to. Doufám, že to takhle vydrží aspoň hodinku. Aspoň hodinku. Aspoň maximálně hodinku. Jo? Otec a syn, hele. To je bomba. Pokrčit nohy tady teďka, pojď. Nice. Tak vidíte tam tu podobu? Je to tam, ty vado. A taťka má nesmyslný board control, jde vidět, že se tomu fakt věnuje. A pokrčit. No. Akorát jsme jako dotočili videjko, kdy Honza učil svýho taťku jezdit. Obrovský respekt a tím, že všichni mý kamarádi jsou noví youtubeři, protože se mi nakazili youtubery týdou, tak video uvidíte až v Honzi. Nicméně, šel jsem jezdit teďko a došlo mi, že nemáme nikdo z nás vodu, takže samozřejmě IQ. Ale musíme prostě zajezdit, protože musím říct, že skatepark v Karviní mega dobrý. Jednu challenge musím dát. Je tady tahle ta příšera, transfer do railu, který nebejvá úplně tak nějak všude. Takže aspoň nějaký základní trik musí padnout a pak jdeme normálně dát pull up na vodu, protože všichni totálně žízníme. Takže let's go. A jinak pojď, first go. Na první? Yes, pojď. Když tam na první, tak kupuješ vodu. Dobré. Ne, pojď, let's go, teďka. Tak když tam na druhý, tak skládáš se samo na vodu. Dobré. To je mostecký sásky. Víš, co je nejlepší? Jít do skateparku bez vody a bez vosku. To je dobrá, to je zajištění dobrý session. To je zajištění toho, že se budete fakt bavit v tom skateparku, hele. Já jsem to zkoušel, jestli to jede nebo ne, jede to tak jako na půl a tohle ten pokus. Když tam dáš váhu, tak to nejede, co? Do třetice všeho dobrého bez vosku. Musíš se víc zapřít. Jinak točí se o mě film, o kterém vlastně nemůžu říkat moc nějakých dalších informací, ale točí se o mě film. A neměli jsme vosk, ne? Oni chtěli, abych udělal jeden trik na railu a normálně tam byla typka, co dělá make-up, že jo? Že tě napudruje, aby ses neleskl na kameře. Oborka vytáhla nějaký jako lipstick, jakože na narty. Tak jsem to normálně tím objel ten rail, tím leskem narty, a kámo, jel to nejlíp. Takže kdyby tady byla nějaká holčina, tak se jí nezeptám, jestli náhodou nemá lesk. Že by tě ho půjčila na ten rail, yes. Nejde mi to, máš nějaký lesk? Vidíš, ani jsem nepotřeboval lesk na rty. Nice. Kámo, jdem se napít, on říct někde byl. To zjištění, že celou tu dobu, co jsme tady si stěžovali, že nemáme vodu, tak máme vodu v autě? Nezavírej mi to! Sorry. Nafta.
A tady jsou ještě mimochodem na záběr další dvě. Debilové. Kamo, to snad není možný. A my normálně v tom skateparku. Tyve, tam je Kaufland, ale to je daleko, ty vole. O JAP, tam je benzínka. No ale to bys musel celý ten areál obejít. Kamo, máme prostě v autě tři prostě petky. Pro každýho jednu, ne? Kamo, debilové. To ještě na Instagramu neměl tady tohle. Toto ne. Nikdo do Itálie? Rarita. Přesně. Nikdo do Karviné. Hele, Honzi taťka říkal, jestli chcete do Itálie, tak nemusíte ani letět. Stačí dojet do Karviné. Protože to, co je tady teďko za náma, přátelé, tak je normálně šikmej kostel. Je to normálně šikmá věž v Pize, akorát je to kostel, je to v Karviné. Proč to je šikmej? Proč to je šikmej? Že to je na podolovaném území, to kleslo dolů a padá to vlastně, to bylo na kopečku, který byl vysoký o 30 metrů výš dříve. Hmm. A tady to je potom na obrázku, je to znázorněný. A když to podíváš se tady, tak vidíš krásně, jaká šikmina tady, když se podíváš dálky. Teprve nabere grády. Ježiši Krista, to je skvělý. Jo. Takže tak, Itálie tady na Ostravsku. Itálie Hadr. Itálie Havr. Ty vado. Domácí. Tyve, domácí stravo, o tom se mi normálně už jenom zdá možná tak. Lucka je pryč na Bali, samozřejmě z toho důvodu se mi o tom zdá. Moc děkuju. Ježiši, mňam. Jídlo doma jsem neměl naposledy. Nebo kdy jsem měl naposledy jídlo doma? Když byl tady. Jsem byl tady. No, na Vánoce. Tak my tady teďko s Honzou editujeme videjka a jsme u Honzovy maminky. A normálně, čím to se přinesla teďko ke střihu? V Dubnu? Tyve, máme vánoční cukroví. Tyve, kdo to může říct, ty vado. To se děje jenom babířově tady. Normálně jsme dostali cukroví. Férový. Ty krásu. Hustě. No nic, to se hned bude stříhat líp. To jinak to je Kopa, to je vlastně největší legenda na Ostravsku. Živá legenda Ostravska. Neleží na kameru. Kámo, je to tak, vole. Z Ostravska neznám většího OGho než si ty, neznám. A jinak je úlet, jak ten čas letí. Tady jsme v Havířově, jako ve skateparku. A je to vlastně 6 let zpátky, co jsme tady byli. Ještě s Markem Knitlem. Tady ještě tak nechám odkaz, abyste se mohli podívat, jak jsem vypadal vlastně před 6 lety. A jinak do Havířova, kámo, už nejdu. Za mnou přijel nějaký malej týpek a říká: no kámo, chci něco zkázat, říkám, co je. No týpci ty tady chtějí probodat kola, aby si už nevodil odsaď za Havířova. A já. Ty vole, dobrý. Vůbec nejsem rozhozený, kámo, vůbec nekoukám na to. Na mě tady máte takový vliv, že mi tady týpek říká, hele, že mám dobrý videa. Uh-huh. Říkám, to dobrý, jsem v životě žádný nenatočil, ale máte dobrý vliv. Dobrý videa. Takže dáme teďko ještě session tady v Havířově, ve skateparku, z Honzovo hudu. Takže tak. Pojď kopánky, trik na první, hele, na uvítanou. Ty vole, a pak, že jsem lhal o té legendě, kámo. Nice. Jseš legenda jak Dr. Dre, ty vole. Tyhle, tak jseš rozjetej, pojď rovnou, ještě další. A jak vidíte, tak v tom skateparku je nesmysl lidí, jakože nesmysl, tady moje překážková dráha. Jdem tady za mnou, mé gang. Čau. To je můj gang tohle. Nebo spíš Ríšův gang, zdravíme Ríšu Zelinku, kde seš kámo, tady máš své klony normálně. Klony útočí, podívej. Máš tam ještě něco? Zapajva. Pojď. Ty vole! Ty krávo! Ty vole, vidět, že Honza je doma, tady kluci na mé vracej. Já normálně nechápu, co se děje. Ani na hlavu tady.
ve sobotu. Halka byl vám skoro v každém videu, ale konečně taky nejiný překážce jsem to udělal. Co dáme velký rail? Pro fanoušky skateboardingu. Velký rail tady v Havířově, na kterém si Maxim Habanec vyrazil zuby. Protože si super, teď dávám zase tlakova na sebe, že si mi na něm vůbec nechce jezdit, kámo. Když si vzpomínal ty Maxovo zubajdy, tak... Dej takový to... Tak tohle je ten nejděsivější rail. To je ono, tak tohle je ten nejděsivější rail v Havířově, na kterém se vyrážejí lidi zuby. Ale doufám, že mně se to nestane teď. Já udělám jenom front feeble, nebudu dělat 3-6 deflip grind. Bar grind. Tradiční záběr. Proto tam je i po 6 letech. Jsem dělal výzdě přesně, kámo, na závody. Před 6 lety. Nostalgie. Nostalgie. A víno dobrý, ale Karviná lepší. Karviná lepší, kamaráde. Kamo, jo, tak nemůj sen, brácho. AJÓ! Omg, natáčím Davidovi. Jo no, ukáži, to natáčí. Natáčím. What's up? Ale natáčí pořádně, kamo, jak se to bude klepat. Budu se snažit, jako. Vám se to máš kvaný. Odběr. To musíte, ale pořád na hlas to musíte říct. Like, odběr! Odběr! Teď dej odběr. Vidíte, že dislike můžou taky, protože to nikdo nevidí už. Z Ostravy a vzhledem k tomu, že tamhle Danovi je 30 let dneska a má narozeniny, tak já jsem strašně přemýšlel nad tím, co mu vlastně jako dám. A vzhledem k tomu, že jste si mohli všimnout, že jsme všichni tady v partě milovníci. Je to pravda. Je to pravda. Milovníci jídla, tak máme to cestou do Prahy přes Olomouc a tam je známá restaurace Přemka Forejta Antre. Nikdy jsme tam nebyli a jdeme to dneska vyzkoušet, máme rezervaci, tak jsem mega zvědavý. Takže, let's get it. Už se těším, dík, ale to 30 říkat nemusím. A cítíš se reálně na 30? Cítíš se na 30? Ne, cítím se na 24 třeba, forever young. Forever young. Nice. Skateboarding, dobré jídlo, užívat si života, takže když si ho člověk užívá, tak vůbec nějaký věk neřeší. Přesně, přesně. No a vzhledem k tomu, že jde vlastně o takovou jako fancy restauraci, kde vůbec netuším, jak to bude schodama, ale dost pravděpodobně to nebude, protože bychom se přežrali, tak díky bohu Přemek Forejt má v Mekáči burger, takže kdyby náhodou, tak se půjdeme dožerat do Mekáče. Dávám ti k narozeninám Přemka Forejta prostě. A je jedno kde, v Antre nebo v Mekáči. Takže zdravím a Přemka, vím, že nějaký vlogy sleduje, takže dneska tě jdeme ohodnotit. Budeme objektivní. Když to bude na hovno, tak prostě to řekneme. Kdo to je, ségra? Ségra. Ahoj. Ahoj. Proč nejste tady s náma? Ty jsme přijeli do Olomouce na benzínku a normálně si nemůžeme ani natankovat tady. Tak čau, mějte se. Budeš ve vlogu. Děkuji. Není zaháč vůbec. Díky, mějte se, nashledanou. Já jsem to říkal, prostě na Ostravsku, dejme tomu Olomoucku, jo, on zařídí. Tak jsou prostě nejlepší lidi. Fakt jako nejlepší lidi. To nikde jinde nepotkáte. Ani v Mostě. Takovýhle friendly lidi, jako jsou tady. Jsme na náměstí v Olomouci. Vzhledem k tomu, že padl už fun fact o Karvině, kde byla, kde byl šikmej kostel, tak tady to je... Sloup nejsvětější trojice a je to jedna ze 17 památek, hmotných památek UNESCO v České republice. Ale teď je v rekonstrukci, takže... To není úplně, máme smůlu, no. Je to tady celý takový v rekonstrukci, ale jsme v Olomouci a vzhledem k tomu, že už máme hodně velký hlad, tak jsme tady s hodinovým předstihem a čekáme, až přijde čas naší rezervace. No, ale jsme na náměstí, kde je Olomoucký tvaruškový festival. Jo, Olomoucké tvarušky, přesně jsme ve městě síru. Vím, že v tom meníčku od Přemka bude taky nějaký sír. Já mega hlad. Já strašně. Těším. Strašně.
zamkl jsem. Uiii. Já to nechci vlákat, protože jsme v hezký restauraci, ale je to nádherný, vidíme vlastně do kuchyně, přímo přede mnou jako kuchyň, takže vidím, co tam všichni dělají. Je tady hrozně moc zeleně a jako interiérově jsme to strašně líbí, jak to vypadá. Top. Nemůžeme tady vlákat, ale je to fakt nádherný. Máme tady degustační menu, jsou tady nejkratší meníčko, středně dlouhý menu a to nejdelší. Vy si můžete tipnout, jaký menu jsme si vybrali my. Vzhledem k tomu, že nevíme, kdy budeme znova v Olomouci, tak si můžete tipnout. Je to asi skoro jasný, že dáváme totální full send, protože máme mega hlad. Jinak je super, že nám tady dali takhle už i lísteček, aby jsme věděli, co je na pořadu dne teda, protože všichni jsme si dali to stejný. A co musím mega scénit, s klukama jsme se o tom bavili, že je tady úplně skvělá akustika, nemusím tady hulákat a věřím, že mě dobře slyšíte. A vůbec neslyšíme, o čem se tady baví třeba okolo u stolu, strašně dobře odhlučněný. Já úplně nesnáším, když přesně jsi třeba v lokále v Praze, kámo, je tam největší bordel a všichni na sebe musí hulákat, no. Řetkvičky jsem nikdy neměl rád, nicméně, dostali jsme tady, je to mimochodem, telecí, ponzu a řetkvičky. A řekli nám, že to hlavně jíst dohromady. Dobrou chuť. Tak to je granát. Mám řetkvičky nejím taky. Taky ne? No. To je fakt nesmysl. Hlavně mi jako došlo, že tam je kopr v tom, já kopr vlastně jako vůbec nemusím. Takže tam jsou dvě věci, které jakoby nemám rád, ale v tomhle jídle je to úplně geniální. Líbí se mi, že vždycky přijde obsluha a vyjmenuje tady 10 surovin, co jsou uvnitř toho jídla. Tady je vlastně topinambur, tady to je houbovej chips a no vypadá to nejlíp na to ochutnat. Tak tohle bylo zatím úplně zašlo nejlepší, že v tom jsou oříšky, kámo, je to úplný granát. Jsem jako mega zvědavý, se vás to bude jaký bavit. Kámo, nadšenci. Když se vůbec ptáš. To asi mluví za všechno. Nemusíš nic říct, ne? Nemusíš nic říkat. Tady máme hovězí tatarák a je to normálně takováhle jedna hůbka. Takže dobrou chuť, kámo, no to se mega těším. Na to jsme se těšili nejvíc, na hovězí tatarák a už nám říkali, aby jsme nebyli zklamaný, že tam malý, tak jsme zvědali. No comment. Tohle je dělo s to je snickerska, kámo. Já nechci ten, protože deserty jsou naše. Kámo, tak pojď. Ochutnávka snickers. Počkej. A ten zvuk, co to udělalo? Tak mi zajebeš. Bábovka. Až trudu. Akorát kámo, fancy verze, to je někdo babky. Nepoznáš, jo? Takže bábovka až trudu. Mimochodem, vždycky se říká, že ten poslední chod je ten nejdůležitější, který by vás měl vystřelit z bod, tak jsem zvědavej. Na bábovku až trudu. Tady jenom zavřeli tu restauraci, jsme tady poslední. 10 hodin večer. Dávali jsme jenom 12-chodový menu a byli jsme tady přes 2 hodiny. Tak já už jsem doma zpátky s Olomouce, prosím ignorujte bordel, protože tím, že tady není Lucka, která se stará o domácnost a vrací se z Bali až za týden, tak prostě není ten byt úplně v kondici. Už se na ní hrozně těším. Nicméně zpátky k Přemkovi a k restauraci André. Byla to první takováhle jako degustační restaurace, zážitková restaurace, kterou jsem jí navštívil, takže nemůžu porovnávat s ničím jiným, ale co se mi hrozně líbilo, že polovinu jídel bych si upřímně nikdy v životě neobjednal a tím, že prostě tam už máte to menu seskládaný, tak ochutnáte to, co byste normálně neochutnali. Takže to bylo skvělý a budu se těšit na něco jakoby podobného, protože ta experience byla úplně jiná než z klasických restaurací, které navštěvujeme s klukama. Takže to určitě stálo za to. Tady vám teďko vyskočej dvě videjka, jedno a druhý, je to na party rozdělený a je to vlastně Cranes Tour. My tohle vlastně budeme dělat právě tohle léto, kdy budeme navštěvovat různý skateparky po České republice, kde se s námi budete moc potkat a vlastně dnešní video mělo dost podobný vibe jako právě Cranes Tour. Takže tady vlastně máte dvě videjka, je to part 1, part 2. To je pro dnešní video všechno, zdravím všechny Ostravany, všechny lidi z Olomouce, jste skvělí a zase se budu těšit, až tam pojedeme s klukama znova. Čus.